Vážení a milí posluchači, já vás vítám při pátečním pravidelném vysílání Studia Berlín Svobodného rádia a vítám v dnešním vysílání opět mého velmi oblíbeného hosta Jirku Froňka. Jirko, dobrý večer, zdravím tě. Dobrý večer, ahoj. Tak a já jsem avizoval, že dnešní téma se bude týkat zejména téma migrace. Je to velice závažné a důležité téma, o tom samozřejmě není pochyb. Nicméně nám se oběma dvěma, možná náhodou, možná to tak mělo být, dostali poslední aktuální zprávy, a to zprávy týkající se dění kolem Světového ekonomického fóra a vůbec globálního dění. A o tom si budeme povídat jako první, v podstatě nejdříve. Protože máme před volbami a je samozřejmě velice důležité i reflektovat tyto události a dívat se kolem sebe, které politické strany například tuto, řekněme, světovou agendu podporují, které se jí brání a podle toho se potom samozřejmě rozhodovat. Já jsem s Jirkou před vysíláním chvilku hovořil a můžu vám říct, že teda skutečnosti, které mi sdělil, jsou naprosto příšerné. Mimochodem, já jsem dnes obdržel, tak jako každý víkend, každý pátek, každý týden, ne víkend, ale týden, newsletter, takové shrnutí informací ze Světového ekonomického fóra a dvě zprávy, které oni zveřejnili, tak jsou i součástí právě dnešního vysílání. Ta první zpráva se týká migrace a ta druhá zpráva, ta se týká Číny, protože ta informace týkající se Číny je naprosto zásadní tím, že oni v podstatě už se vůbec netají tím, co my jsme vlastně tady poslední roky říkali, respektive to, co i dokonce já jsem považoval za částečnou konspirační teorii, tak v tom článku je naprosto natvrdo napsáno a zveřejněno. Takže vážení a milí posluchači, ještě jednou vám přeji krásný dobrý večer a můžete samozřejmě posílat svoje SMS dotazy nebo nějaké vaše připomínky, cokoliv budete mít k vysílání na číslo studiového telefonu plus samozřejmě od 20. hodiny a 15. minuty můžete na studiový telefon i volat, budeme se určitě na vaše telefonáty těšit. Tak a jak jsem říkal, tak začneme dnešní vysílání ne tedy migrací, které se taky dostaneme, ale začneme rovnou tou Čínou. Já vám nyní přečtu ten přeložený článek, který jsem ze Světového ekonomického fóra dostal, a my si ho s Jirkou Froňkem rozebereme. Ten článek se jmenuje V Číně se očekává větší role v mezinárodních záležitostech. Prominentní političtí činitelé a vědci z celého světa vyjádřili naději, že Čína bude v budoucnosti hrát větší roli při prosazování multilateralismu, zlepšování globální správy a pomoci rozvojovým zemím prosperovat. Svá očekávání ohledně Pekingu, tedy ohledně řady otázek, včetně změn klimatu a odstraňování chudoby, vyjádřili na seminářích na vysoké úrovni u příležitosti blížícího se 50. výročí, kdy Čína znovu získala své zákonné sídlo v OSN. Mimochodem, otázky jako změna klimatu a odstraňování chudoby jsou dva body agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. To jen tak
na okraj. Za účelem obnovení všech práv Čínské lidové republiky přijalo valné shromáždění OSN v říjnu 1971 drtivou většinou rezoluci 2758. Na středeční akci, kterou pořádala Čínská asociace OSN a Čínský lidový institut zahraničních věcí, hosté oslavovali pozoruhodný pokrok, které Čína za posledních 5 desetiletí dosáhla během své spolupráce s mezinárodní organizací OSN. Státní radní a ministr zahraniční Wang Yi poznamenal, že Čína je nyní druhým největším přispěvatelem do rozpočtu OSN na udržování míru a hlavním přispěvatelem mírových jednotek mezi 5 stálými členy Rady bezpečnosti OSN. Role Číny se za posledních 5 desetiletí přesunula z největšího příjemce pomoci na přispěvatele ke globálnímu rozvoji a implementovala tisíce projektů a programů věcné pomoci ve prospěch více než 160 dalších rozvojových zemí, řekl Wang ve videoprojevu. Do budoucna je Peking připraven podporovat multilateralismus a vybudovat svět trvalého míru a společné bezpečnosti. Musíme se postavit proti několika zemím, které používáme multilateralismus jako záminku k uvalení vlastních pravidel na celé mezinárodní společenství. Wang také opakoval přísliby Číny dále posílit reakci na pandemii, dát na první místo rozvoje, přijmout otevřenost a začlenění, zlepšit správu klimatu a posílit kulturní výměnu. Klaus Schwab, zakladatel Světového ekonomického fóra a jeho výkonný předseda, řekl, že obnovení čínského sídla v OSN před 50 lety byl pozoruhodný okamžik a změnil historii globální spolupráce. Čína hraje stále důležitější roli v globálním míru a bezpečnosti, snižování chudoby a pomoci méně rozvinutým zemím a jejich lidem, řekl Klaus Schwab. Pokračující úsilí Číny o zmírnění chudoby pomohlo za posledních 40 let více než 800 milionům lidí z chudoby. Je to největší příspěvek ke splnění cílů tisíciletí OSN o chudobě jakéhokoliv národa, dodává dále Schwab. Bývalý australský premiér Kevin Rudd, který je nyní prezidentem a generálním ředitelem think tanku Asia Society, poznamenal, že Čína začala před lety vyzývat k budování zeleného pásu a cesty. Poznamenal také, že na obecné debatě na 75. zasedání valného shromáždění OSN téměř před rokem prezident Xi Jinping nastínil ambice Číny získat maximální emise oxidu uhličitého do roku 2030 a dosáhnout uhlíkové neutrality do roku 2060. Když Čína prosazovala dvojí cíle týkající se uhlíku na úrovni národní strategie, všechna tato úsilí jsou projevem pozice Číny a smyslu pro odpovědnost při řešení změn klimatu a klimatické krize, řekl Ruth ve videoprojevu, který byl přeložen do čínštiny. Pákistánský velvyslanec v Číně Moin ul Haq uvedl, že obnovení zákonného sídla Číny v OSN představuje významný milník v moderní historii mnohostranné diplomacie. Znovu oživil systém OSN a propůjčil mu novou sílu a autoritu, která zde dosud nebyla, řekl.
jeho mírumilovný ekonomický vzestup dal nový impuls postupujícímu pochodu globalizace a stabilizoval globální ekonomické a obchodní prostředí. Jeho silný hlas na podporu utlačovaných lidí jim vštípil novou inspiraci k pokračování jejich zákonného boje o důstojnost a čest, dodal. Achcene Bouchelfa, alžírský velvyslanec v Číně, ocenil trvalou víru v Pekingu v důležitosti příležitostně budování multipolárního světa, ve kterém by všechny země mohly koexistovat, to znamená společně existovat, velké i malé společně, mimo unipolaritu založenou na využívání moci, která vrhla svět do mnoha krvavých válek. To znamená, do češtiny jednou větou krásně přeloženo, jednotná celosvětová vláda. Za posledních 50 let se Čína neochvějně zasazuje o prosazování legitimních práv a zájmů rozvojových zemí a je odhodlána realizovat společný vzestup s ostatními rozvojovými zeměmi, řekl Wang Hao, prezident čínské asociace OSN a prezident Čínského lidového institutu zahraničních věcí. Wang, rovněž bývalý náměstek ministra zahraničních věcí, ocenil především přínos rozvojových zemí k drtivé minulosti, která v roce 1971 přijala rezoluci 2758. Čína se nevzdala svých původních snah a vždy měla na paměti, že to byly rozvojové země, které pomohly přivést Čínu zpět do OSN, řekl Wang. Vážení a milí posluchači, toto je originál přeložený článek ze Světového ekonomického fóra. Nevím, jak na vás, ale mně z tohoto článku vyplývá naprosto jednoznačně jediné, a to skutečnost, že je tady snaha, velká snaha, záměr a plánování právě přes zmíněnou agendu 2030 pro udržitelný rozvoj, přes tu takzvanou pandemii, přes uprchlické krize a podobně, nastolit jednu jednotnou vládu, a to vládu po, jak tedy jsem naprosto srozumitelně vyrozuměl z tohoto článku, podle čínského vzoru, kdy Světové ekonomické fórum, což je ten skvělý demokratický západní svět, tak oni nešetří chválou na tento režim, na čínský režim. No a samozřejmě my můžeme říct, že nebo všeobecně se tvrdí, že v Číně vládne komunismus. Ono samozřejmě to není tak jednoznačné, jednoduché, ale každopádně je to silně, řekněme, levicově zaměřený politický systém, který rozhodně s demokracií nemá nic společného. A OSN, jak vidíme, což je mezinárodní organizace, tak se zkrátka a dobře rozhodla, plus tedy i Světové ekonomické fórum, plus i lídři Evropské unie do toho spadají, že prostě celý svět přetvoří v krásnou komunistickou rudou Čínu. Takto ten článek na mě působí, on nejenom tento článek, ono samozřejmě tomu nasvědčují i další postupy, ono stačí podívat se do Austrálie, co tam se nyní děje, tam jsou, řekněme, ty čínské demokratické, lidově demokratické způsoby již dlouhodobě, nebo alespoň poslední dva roky v plném proudu a myslím si, že až bude po volbách, tak se budeme mít opravdu ještě na co těšit.
Tak, Jirko, já ti teď poprosím o komentář a o tvůj příspěvek k tomuto, k této poslední čerstvé zprávě z dílny Světového ekonomického fóra. Mně se strašně líbilo, jak byla ta cesta jakoby podle toho čínského vzoru krásně jako taková představená, víš, jakože krásná rajská zahrada, prostě jdeš, jo, a prostě přes nějaký ty překážky, které ti občas spadnou, jako nějaký ten sociální kredit, jo, otroctví člověka, všude přítomná digitalizace, kontrola. Přeměna kapitalismu na jakýsi komunistický model, paskvil, jo, a podobně. Já věřím tomu, že teď v podstatě můj příspěvek, ačkoliv bych třeba netušil, o čem by si hovořil, tak asi bude krásně i na to navazovat. Já jsem teda rád, že některé lidi, nebo no, poměrně dost lidí, ten Great Reset tak nějak zajímá. Jo, určitě na to chodí jako dotazy, některým se věnuju, některým více, některým teda méně, podle samozřejmě času, ale nicméně já si dovolím pokračovat, navážu, v podstatě taky se to týká OSN a hezky to jakoby složí tu skládanku, kterou tady teď v podstatě stavíme, jo? Ano. Takže o čem plán Great Reset skutečně je? Jádrem rádoby konspiračních teorií jsou údajně tajné plány a zlé úmysly. Jo? Musím teda poznamenat, že naše konspirační teorie mají životnost tak maximálně půl roku, jo? Než se promění samozřejmě ano. V realitu. Ano, přesně jo. Tak. Ovšem tyto všechny konspirační teorie máme přímo před svými oči, ačkoliv je mnozí z nás nevidí. Vše je skutečné a děje se to právě teď. Mnoho problémů jsme již zde v našich pořadech zmínili, nicméně si dovolím o malou rekapitulaci a zároveň rozšíření původních vysílání. Kouzelná slova. Kapitalismus zúčastněných stran. Koncept, kterým předseda Světového ekonomického fóra Klaus Schwab buší po celá desetiletí a který od června 2020 zaujímá své místo v plánu Světového ekonomického fóra. Myšlenka spočívá v tom, že globální kapitalismus by se měl transformovat tak, aby se korporace již nesoustředily pouze na vůli akcionářů, ale aby se staly správci společnosti s tím, že vytváří hodnotu pro zákazníky, dodavatele, zaměstnance, komunity a další zúčastněné strany. O tom jsme již hovořili. Světové ekonomické fórum vidí, že kapitalismus zúčastněných stran je jistým spojením soukromého sektoru, vlády a neziskového sektoru ve všech oblastech globální správy věcí veřejných. Myšlenka kapitalismu zúčastněných stran a partnerství s mnoha zúčastněnými stranami by mohla znít skvěle, dokud se nedostaneme hlouběji a neuvědomíme si, že to ve skutečnosti znamená dát korporacím větší moc nad naší společností a zároveň i nad vládou. Plán, ze kterého vznikl velký reset, se jmenoval Global Redising Initiative. Vznikl po hospodářské krizi v roce 2008. Obsahuje 600-stránkovou zprávu o transformaci globální správy ve věci veřejných. Ve vizi Světového ekonomického fóra by tak vládní hlas byl jedním z mnoha, aniž by byl vždy konečným. Vlády by byly jen jednou ze zúčastněných stran v modelu tzv. Globální správy a řízení
by spadalo na mnohost těchto stran a opravdu vláda by bylo to poslední, co by rozhodovalo v podstatě o fungování státu. Harris Gleckman, vedoucí pracovník Massachusettské univerzity, zprávu popisuje jako nejkomplexnější návrh na přetvoření globálního řízení od formulace Organizace spojených národů během druhé světové války. Kdo jsou další nevládní zainteresované strany? Světové ekonomické fórum, které se proslavilo výročním setkáním jednotlivců s nejvyšším čistým měním ve švýcarském Davosu, se označuje za mezinárodní organizaci pro spolupráci veřejného a soukromého sektoru. Mezi partnery Světového ekonomického fóra patří některé z největších společností i v oblasti ropy. Nyní některé zmíním, například Saudi, Aramco, Shell, Chevron, British Petrols. U potravin je to Unilever, Coca-Cola, Nestlé. U technologií pak je to ta velká pětka Facebook, Google, Amazon, Microsoft, Apple. Nově teda i Tesla. A světe div se, za léčiva ve Světovém ekonomickém fóru působí společnost, která se jmenuje AstraZeneca, Pfizer a nebo dokonce i Moderna. Namísto korporací sloužících mnoha zúčastněným stranám jsou korporace v modelu globálního řízení mnoha zúčastněných stran povýšeny na oficiální zainteresované strany v onom globálním rozhodování, zatímco vlády jsou odsunuty na jednu z mnoha zúčastněných stran. V praxi se korporace stávají hlavními zúčastněnými stranami, zatímco vlády převezmou roli pacholka ve stínu neziskového sektoru, který bude řídit směr. To znamená, pokud si představíme teda nějakou sešlost, tak hlavní slovo u tohoto kulatého stolu v uvozovkách mají obrovské korporace, nadnárodní firmy, společnosti. Pak kolem stolu sedí neziskový sektor a pod stolem tak sedí v podstatě vláda, jo, do který občas já tě jenom, promiň, já jenom takovou vsuvku, v podstatě tady se počítá s tím, a ono už to v rámci Evropské unie částečně i tak funguje, že z národních vlád, nebo z národní, ano, můžeme říct z národních vlád, že se nestanou, že už nebudou to vlastně vlády, oni nebudou vládnout, ale budou to jenom frvalteři, jo, frvaltung je německy správa. Budou to jenom správci. Oni budou spravovat. A za vlastně nacismu se tomu říkalo, tu byl protektor, který hlídal, aby právě ta takzvaná vláda protektorátní tehdy dělala to, co je pozitivní, řekněme, pro zájmy říše. Takže podobně si to můžeme představit takto i do budoucna. A co si budeme nalhávat, tak my se s tím setkáváme vlastně i v rámci Evropské unie už dnes. Tak Jirko, promiň, že jsem ti do toho takhle vstoupil. Snad nejjasnějším příkladem tohoto posunu je kontroverzní dohoda o strategickém partnerství, kterou OSN podepsala se Světovým ekonomickým fórem v roce 2019. Harris Gleckman to popisuje jako krok k proměně OSN v partnerství veřejného a soukromého sektoru.
čímž vytváří zvláštní místo pro ony korporace uvnitř OSN. To znamená, ty jsi hovořil předtím o OSN, jo? Ano. V nějakých nových zprávách, jo? A řekněme si, že oni už tohleto v podstatě mají delší dobu naplánovaný. V roce 2019 teda jakoby uzavřeli jakousi dohodu, že do OSN, mimo států, který jsou teda účastníci, tak budou vstupovat i tyhle ty korporace. Ano. A jo, jo, a už trošku posluchačům určitě to přijde trošku zvláštní. Já myslím, že je to hodně zvláštní. Model s více zúčastněnými stranami se již v podstatě staví. V posledních letech se stále rozšiřuje takzvaný ekosystém, na kterém to funguje, s mnoha zúčastněnými stranami do všech odvětví globálních systémů správy. Jo, nemají jenom jedno téma, ale prostě rozšiřujou téma, já nevím, zdravotnictví, že jo, migrace, financí, jo, ekonomik a tak dále a tak dále. V současné řadě oblastí nyní existuje více než 45, na kterých působí mnoho globálních skupin s více zúčastněnými stranami a ty stanovují standardy, pokyny a pravidla, jakým způsobem mají tyto jednotlivá odvětví fungovat. Podle Gleckmana se tyto skupiny, které postrádají jakoukoliv demokratickou odpovědnost, skládají ze soukromých zúčastněných stran, to znamená těch velkých korporací soukromých, které rekrutují své přátelé ve vládě, neziskovém sektoru, například i v univerzitách, aby se k ním připojili při řešení veřejných problémů. Teď se dovolím jenom malou suvku. Například v Číně teď oznámili nedávno, že představí v brzké budoucnosti 6G, které takzvaně přetvoří svět. Jo, takže přetvoří. Já teď budu jenom tak suvku. Stejně jako jsme řekli, že 4G mění život, 5G mění společnost, tak 6G přetvoří svět. Řekl to Zhang Ping, akademik čínské akademického inženýrství a profesor na Pekingské univerzitě pro telekomunikace. Jo, aby jsme si tak nějak všechno začali provazovat, ono to pak je trošku jasnější. Ano. Jo? Tak. Jo. Hlavní institucí mnohostranného systému je OSN. Mnohostranný systém je často právem obviňován z neúčinnosti, přílišné byrokracie, vychýleného, bych to řekl, protěžování nejmocnějších států. Nyní mohou korporace chránit své zájmy a schovávat se za tyto platformy, protože není jasné v podstatě, kdo za nima stojí. Seznam firmních partnerů v uvozovkách není nikde k nalezení na oficiálních webových stránkách. OSN nezveřejňuje seznam o něch partnerů z těch nadnárodních společností. Další mezník ve vývoji kapitalismu zúčastněných stran se nalézt v sektoru Big Tech. Generální tajemník OSN v rámci svého plánu pro digitální spolupráci na rok 2020 vyzval k vytvoření nového strategického orgánu na vysoké úrovni. Opět není snadné najít seznam těchto stran, ale po několika, řekněme, zprávách, které se provalily od účastníků těch kulatých stolů, to zahrnuje Facebook, Google, Microsoft a například i Světové ekonomické fórum. Big Tech vytváří tak globální orgán,
který bude vládnout sám sobě. Hrozí... Tak, promiň, Jirko, já ti do toho zase skočím jenom. Krátká vsuvka, dneska jsem četl zprávu o Facebooku. Největší demonstrace proti těm, řekněme, koronanařízením a povinnému očkování a covid pasům a podobně, tady v Německu pořádali vždycky, nebo nejvíc z největší části uskupení, které se nazývá Querdenker. A Facebook smazal úplně všechny facebookové účty, stránky, skupiny, úplně všechno, co mělo vlastně s Querdenker co dočinění. A to opět pod, řekněme, hlavičkou ochrany lidí a ochrany těch zaručeně správných, pravdivých a jedině zaručených zpráv. Takže to jenom Big Tech si opravdu dělá úplně, co chce, protože má, řekněme, naprosto, už naprosto neomezenou moc. Přesně tak, to jsou ty, co jako tahají za ty šňůrky, jo, řekněme. Big Tech tak vytváří teda globální nějaký orgán, řekněme, který si vládne sám sobě. Hrozí tak převzetí kontroly vůči jakémukoliv regulaci, jak globálně, tak na národní úrovni a zvýšení jejich moci nad vládami. A teď v podstatě jsem zopakoval to, co jsi řekl ty. Pokud se orgán, řekněme, dostane na nejvyšší výsluní, může se jednat rozhodující vítězství v pokračující válce, kterou Google, Apple, Facebook, Amazon a Microsoft vede s vládami kvůli daňovým únikům, antimonopolním pravidlům a jejich stále rozšiřující se mocí nad společností. A o tom si také hovořil. Jo, zde je vidět jasný posun k tomu, že řekněme se, utrhli ze řetězu všechny tyhle ty jakoby společnosti. No, oni využili hlavně toho, že tady nebyla politická vůle, tady skutečně nebyla politická vůle, spíše naopak, byla tu velká nevole politická k tomu nějakým způsobem držet tyhle ty velký korporátní nadnárodní společnosti, jak se říká, na úzdě. Samozřejmě, že nemám tím na mysli, že by měl stát, politický režim nebo kdokoliv zasahovat do svobody slova a projevu, ale stejně tak by to neměl dělat i tento Big Tech, Google, Facebook a podobně. A samozřejmě naopak stát nebo politický režim, který se prohlašuje za demokratický, by měl zajistit to, aby ta svoboda projevu a svoboda myšlení byla v podstatě garantována a zaručena. Což se bohužel nestalo, stal se pravý opak. No, přesně tak, jako stát tady má garantovat svobody. Facebook ti žádný svobody negarantuje, ten ti prostě smaže účet a je mu to úplně jedno. Ano. Že jo? I když budeš cokoliv, prostě přes nějaký jejich zásady, které jsou v podstatě jako dneska nad zákon. Ano. To je úplný nesmysl, jo? Jak může nějaká soukromoprávní společnost být v podstatě jakoby nad zákonem, nad legislativou země, ve který operuje, jo? Nebo funguje, provozuje, to je úplně jedno. Jo? Prostě to je úplně zvrácený. Nic. Pak je tu COVAX. Cílem iniciativy COVAX je urychlit vývoj a výrobu očkovacích látek proti COVID-19 a zaručit tak spravedlivý přístup pro každou zemi na světě. Vakcínám samozřejmě. COVAX je ve spolupráci se Světovou zdravotnickou organizací zřízen jako skupina s více zúčastněnými stranami. A teď vyjmenuju. Je to GAVI, Aliance pro vakcíny, CEPI, Koalice pro inovace připravenosti na epidemii. GAVI i CEPI mají silné vazby na Světové ekonomické fórum,
které bylo jedním ze zakladatelů právě zmíněného CEPI. Stejně tak je na to navázaná, světe div se, nadace Billa a Melindy Gatesových. A jak jinak? A obě tyto společnosti jsou spojeny se společnostmi, jako je například Pfizer, GlaxoSmithKline, AstraZeneca, Johnson & Johnson prostřednictvím partnerství výrobců Gavi. Takže oni jsou sice oddělený, ale v podstatě jsou provázaný, jsou spojený, všichni jednoho drží prostě. Jo, je to opravdu jak domeček z karet. Jo, který ovšem je teda teď momentálně asi zabetonovaný, když to sleduju, jo, no, že prostě jen tak nic je nerozdělí. Protože oni vědí, že v jednotě je síla, jak se říká, oni ty síly samozřejmě využívají, to jako o tom žádná. No, vraťme se. Přestože COVAX financují převážně vlády, jsou to právě ony organizace, ty zúčastněné strany, které dohlížejí na jeho fungování. To znamená, tuhle tu organizaci, která teda funguje ve Světovém zdravotnickém fóru, tak financují vlády. Ale řídí je kdo? Jo? Gavi a CEPI. Ano. Takže Světový ekonomický fórum, nadace Billa a Melindy Gatesových, Pfizer, AstraZeneca, Johnson & Johnson a tak dále, můžeme tady prostě jmenovat celou tu plejádu těch malinkých společnostek, ano. Startupů. Jo. Já jenom, jestli tě můžu, Jirko, přerušit zase s takovou zajímavou věcí, samozřejmě, že na tomhle tom ty farmaceutické firmy neuvěřitelně vydělávají, plus ty neziskové organizace, který jim v tom, řekněme, minimálně tou propagandou pomáhají. A proto není divu, že se vlastně, že tlačí na to, aby ty takzvané vyspělé státy, mezi které se řadí i státy Evropské unie, tak aby platili vlastně za vakcíny a darovali ty vakcíny proti covidu těm rozvojovým a chudým zemím, protože ty vlády v uvozovkách, ty vlády to zaplatí, no a ve finále to nezaplatí, ale ty vlády zaplatíme to všichni my, daňoví poplatníci, a ty zisky obrovský jdou právě těmhletěm obrovským nadnárodním korporacím, jak je popisuje a jak o nich mluví Jirka. Takže jenom, aby byla tam jasná ta souvislost. Jako, já jsem ti můj příspěvek neposílal a jsem teda překvapený, protože mně to přijde, jak kdyby si měl věšteckou kouli, nebo mi to četl za zádama, jo. Jo. Aha. Jo, já to teda jenom doplním, jo, že kontrast mezi přístupem zúčastněných stran a klasickým mnohostranným přístupem vyšel na povrch v podstatě v době, když Jižní Afrika a Indie na konci loňského roku navrhli takzvaně požádali o dočasné zrušení pravidel duševního vlastnictví pro všechny technologie COVID-19 s cílem podpořit jejich výrobu a distribuci očkovacích látek a dalších základních zdravotnických výrobků v převážně rozvojových zemích. Generální ředitel WHO v projevu řekl, že návrh podporuje. No, ale co se nestalo? Gavi, nadace Billa a Melindy Gatesových, dokonce i Bill Gates sám a takzvaná ta Big Pharma byla proti tomuto návrhu, a to velmi silně. To znamená, tady prostě někdo přišel s návrhem, že by jim to mohli dát, to jejich know-how, akorát, že tady ty všechny ty společnosti, o kterých jsme se bavili, ta skupina toho COVAXu,
jo, za kterou se schovává prostě ta Big Pharma, jo, ten Pfizer, Johnson Johnson, Gatesovi a další, tak Ano. najednou jsou proti tomu, jo, takový ty s prominutím dobroserové, jak by rozdávali lásku, zdraví na potkání všem, jo, na potkání a zadarmo, tak když jim jako hrábli v návrhu, že by si to eventuálně mohli vařit někde sami, ty jejich vakcínky, Jo. tak najednou začali kopat, že ne, že takhle to jako úplně nejde, jako, že potřebují to nejdřív asi zaplatit, no. Zkrátka, je No. pro ně důležitější chránit své zájmy a tržní mechanismy než cokoliv jiného. A tím bych prozatím teda ukončil v podstatě to doplnění k té Číně, ať to stihneme nějak toho víc trošku. Ano, já jenom k tomuhle tomu, než se dostaneme konečně k té migraci. No, přes půlku pořadu jsme teda strávili nad tímhle s tím, ale já si myslím, že je to velice, velice závažný a velice důležitý téma. Tak jenom, aby měli posluchači představu o tom, jakým směrem se to, řekněme, bude ubírat, pokud zůstanou tihleti politici, kteří jsou, řekněme, dnes u moci. No, já to řeknu jinak, pokud posílejí například i zelení tady v Německu, Piráti v České republice a podobně, tak jakým způsobem se to bude ubírat a co nás rozhodně čeká a nemine. A já se teď vrátím jenom velice krátce do té Austrálie, protože mně se tenhle ten příspěvek do středečních zpráv bohužel už nevešel a je dobře, že ho můžu připomenout tady. Protože hlavní město Austrálie samozřejmě opět prodlužuje lockdown a k uvolňování dojde až ve chvíli, kdy bude vysoká míra proočkovanosti. Region Australian Capital Territory, se zkratkou ACT, s australským hlavním městem Canberra, zůstává další měsíc v lockdownu. Rozhodla o tom regionální vláda poté, co úřady na území zaregistrovaly do 24 hodin, prosím vás pěkně, 22 nových případů nově infikovaných. Kvůli 22 lidem zavřeli hodili vlastně celý hlavní město do lockdownu. Navzdory přísné politice uzavření trhu v Austrálii stále bují delta varianta koronaviru. Jo, 22 lidí je pozitivně testovaných, to ještě neznamená, že jsou nemocní nebo cokoliv jiného. Australské hlavní město Canberra se stále drží nekompromisní strategie v boji proti koronaviru, podle které nejsou tolerovány žádné případy koronaviru. To znamená, to je ta takzvaná, ta, takzvan, ta, takzvaný program nul COVID nebo nulový COVID. S nejmenšími ohnisky se společenský život úplně uzavírá. Kvůli dalším pozitivním důkazům o výskytu koronaviru se nyní lockdown, který již byl zaveden v oblasti Australian Capital Territory s hlavním městem Austrálie, prodlužuje, jak jsem říkal, o další měsíc. A rozhodla o tom regionální vláda, a to v úterý poté, co úřady na území nahlásily do 24 těch zmíněných 22 nových případů. Souladu s tím bude lockdown prodloužen do 15. října, aby populace nebyla zahlcena virem. Andrew Barr, vedoucí vlády v Canberře, v úterý řekl, že vysoce infekční delta varianta koronaviru se bude v populaci nadále přenášet a stále jsou registrovány případy, kdy není znám zdroj infekce. Canberra je obklopena státem Nový Jižní Wales, který byl současnou vlnou obzvláště tvrdě zasažen a je už měsíc v dobrém stavu. V polovině srpna byl v ACT poprvé za rok potvrzen případ korony. Regionální vláda oznámila,
že dosud bylo plně očkováno přibližně 50% populace. V hlavním městě Austrálie žije přibližně 430 tisíc lidí a 22 pozitivně testovaných. To je teda pandemie. To je nášup. To je, nevím, asi mě to porazí. Omezení by měla být uvolněna pouze tehdy, když nejméně 70% občanů obdrží dvě dávky vakcíny. No a státy Nový Jižní Wales, metropolí Sydney a Victoria s megaměstem Melbourne jsou stále v lockdownu. Austrálie se svými 25 miliony obyvateli prosazuje strategii nulového covidu, a to již od začátku celé koronakrize. Hranice země jsou uzavřené a proto by se měly znovu otevřít až v polovině roku 2022. Takže kvůli 22 lidem se vlastně uzavírají celá velká města. Já se obávám toho a myslím, že moje obavy jsou velice, řekněme, oprávněný, že jakmile dojde, aspoň tady v Německu, až bude po volbách, tak tyto nápady, kdy se vyskytne byť jen jeden jediný pozitivně testovaný, tak se nebudou se vyhlašovat lockdowny úplné, ale budou se vyhlašovat lockdowny, řekněme, územní a prostě toto samozřejmě jen tak neskončí. Takže to jenom k tomu, co nás může čekat do budoucna. A nyní, no ono to moc k smíchu není, protože ono to tam skutečně spěje, jo, ale... Doufejme, jako on, každý, kdo má děti, tak ví, co jsou koronaviry, protože se s nima už jakoby léta, dlouhá léta setkává, protože oni, ty dětičky, jako často se to kumuluje prostě ve školkách, ve školách, jo, já ty jejich chřipky nebo nachlazení, co to vždycky má chytnu od dětí, tak jako je to jako hrozný, jo, ale asi úplně stejný jako tenhle jejich covid. Takže ty jejich čínský šmejdy, ty jejich špejle někde po zemi mazaný v Indii, nebo kde to vyrábí v Pákistánu, tam motaj, tak by mě teda zajímalo, jakým způsobem taky jako ověřují jejich funkčnost, jestli opravdu ty testovaný, nebo jo, ty lidi, kteří mají být údajně pozitivní, jestli jsou pozitivní s tím covidem, ale zase dochází na naše slova, o kterých my jsme se bavili. S každou novou mutací je naprosto jasný, jo, to už snad ví i v opice na stromě, že prostě ten virus oslabuje. Jo, ta úmrtnost je téměř nulová. Jo, a co je teda pozoruhodný, jak ta vakcína teda chrání ty lidi, tak třetina ze všech nemocných tak je plně očkovaná. Druhá třetina podle mě je částečně očkovaná a zbytek jsou prostě lidi všeho chuť, nebo ty, kteří se nepřiznají k tomu, že se nechali očkovat, že byli tak hloupí. Ano. Jo? Tak, my se teď vrhneme teda konečně na tu migraci, no bohužel nám na to moc času nezbývá, ale alespoň si to trošku shrneme, protože je to taky důležitý. Samozřejmě podíváme se do Řecka, protože Řekové nyní vlastně čelí tvrdé kritice Evropské unie, respektive Evropské komise a hlavně neziskovek, že provádějí takzvaná nelidská odstrčení, tato pushback, je to v angličtině, že vlastně řecká pobřežní stráž, když vidí člun s těmi migranty, tak ho odtáhne na moře a pošle ho směr zpátky Turecko. To se samozřejmě nelíbí Evropské komisi, nelíbí se to těm neziskovkám a je to dáno i tím, že ten migrační tlak tohleto léto opět samozřejmě
samozřejmě stoupnul. Je jasné, že do budoucna už ta, minimálně tedy v Evropské unii, už ta ochota přijímat ty takzvané uprchlíky, takže slábne. Ani Řecko, ani Itálie nejsou už tak ochotné po těch zkušenostech z předchozích let s otevřenou náručí vítat migranty a uprchlíky. Stejně tak samozřejmě konstantní situace zůstává, co se týče Polska, Maďarska, tam se nic nemění, tam ta tolerance je, řekněme, naprosto nízká až nulová. Ale přesto je důležité o tom mluvit, protože ty tlaky na tu migraci budou obrovské, zejména na přijímání těch migrantů. Je zajímavý, že Draghi vlastně už v červnu na schůzce UNHCR OSN, že tam prosazoval opět povinné kvóty na přerozdělování migrantů a podobně, takže my se určitě budeme v rámci Evropské unie setkávat s dalšími pokusy o reformy dublinských úmluv a je zajímavé, že nyní se, já říkám díky bohu, i Spojené státy americké dostaly vlastně do pozice, v jaké se nachází už od roku 2015 Evropa. Protože tím, že byl zvolen Biden a jeho administrativa, tak tím se otevřely, v uvozovkách otevřely dveře migrantům do Spojených států amerických, ale sami Američané nebo většina z nich proto taktéž moc velké pochopení nemají. A nyní stojí Biden před dalším možným debaklem, protože buď to otevře migrantům hranice a přivítá je s otevřenou náručí, což bude ale znamenat, že ztratí, řekněme, voličskou podporu, a nebo zůstanou ty hranice uzavřené, bude pokračovat, řekněme, v té politice předešlého prezidenta Donalda Trumpa a tím zase v podstatě bude čelit mezinárodním tlakům minimálně a politickým tlakům i ze svých řad. Takže Biden je docela dost dobře v nevýhodné pozici. A já jsem rád, protože Američani si toto zaslouží, za prvé tím, jak volili, za druhý, že si nechali líbit ten volební podvod, a za třetí, protože jsou oni jedními z hlavních strůjců těch, řekněme, migrací nebo migračních vln, které po celém světě v podstatě jsou. Takže to jen okrajově k tomu tématu migrace. Jirko, já jsem si všiml, že v českých médiích se objevila zpráva, nebo objevila zpráva, v českých médiích a hlavně na sociálních médiích se premiér Andrej Babiš začal velice silně v podstatě zaštiťovat tímto tématem migrace, a začal vlastně svoji politickou kampaň stavět, nebo ne začal, ale staví ji i na heslu nulové tolerance ilegální migraci. Já se tomu trošičku musím smát, protože za prvé to, že Andrej Babiš, řekněme, nechce přijímat každého na území České republiky, tak tomu bych i věřil. Jo? Ale
Bohužel, za prvé jeho skvělý v uvozovkách, teď to myslím ironicky skvělý, europoslanci a europoslankyně jsou v těch nejhorších, nejliberálnějších frakcích v Evropském parlamentu, kteří tam vlastně zvedají ruce pro tyhle ty migrační záležitosti. Takže to si tomu hodně odporuje. A za druhé, on dává si pozor na jazyk a říká nelegální migraci. Jenomže už mě tam chybí to, jak zamýšlí tu legalizovanou ilegální migraci. Jak se k tomuhle tomu staví. A tam já vidím to obrovské riziko a ten velký problém. Protože je to sice hra se slovy, ale je to velice nebezpečná hra se slovy a spousta lidí mu i napsala do komentářů a podobně se k tomu vyjádřila tím způsobem, že on sice tvrdí, že nechce žádnou ilegální migraci, ale přitom těch cizinců u nás v České republice stále více přibývá. Což samozřejmě nejsou, řekněme, komentáře poslední doby, ale jsou trošku dlouhodobější. Nicméně teď teda se lidi ozvali pořádně. Co si o tom myslíš ty? No, já si myslím, že tady vzhledem tomu, že je prostě před volbama, tak je zcela evidentní, každému musí být naprosto jasný, že prostě tohle je mezistranická vykradačka. To znamená, on prostě tak nějak ucejtil, kdyby mohl nebo pokusí se prostě odebrat procenta národním stranám, konkrétně teda asi se jedná o SPD, jo, tady prostě tohle je cílený útok od Babiše na SPD, aby ho mohl oslabit a v podstatě vzít si voliče na svou stranu, který si řeknou, no tak Andrej nám přidá na důchod a proti migrantům teda je prej taky, no tak já ho budu volit. Jo, což je největší hloupost, je to prostě nesmysl, protože takhle to nefunguje. Samozřejmě to slovíčkaření, o kterém jsi hovořil, jo, že ilegální migrace, teď to je úplnej blábol, teď já jsem o tom mluvil v minulém pořadu, že v podstatě tak, aby byl ten uprchlík, že jo, legální nebo migrant, no tak prostě dostane status uprchlíka a hovořil jsem taky o tom, že v příštím roce očekávám, že z Afghánistánu k nám půjde do Evropy cca 4 miliony lidí a aby si Biden v Americe neudělal ostudu, tak je všechny vybaví statusem uprchlíka nebo překladatele pro armádu a já nevím co všechno. Teď to známe, teď tyhle letadla už dneska za vlády ANA a jim podobných prostě, nechci být zprostej, stran. Ano. Stran, tak prostě k nám posílají letadla plný jakýchsi tlumočníků, teď tolik my jsme tam neměli ani vojáků, jako máme tlumočníků. Jo, teď to je naprostej nesmysl. Jo, a jenom hlupák může věřit týhle póze, na kterou teď právě on hraje, na nějakou jakousi národní scénu. Co udělal pro národní scénu? Vůbec nic. Já ti řeknu, co udělal, protože se nám blíží 20. hodina. On udělal to, že za jeho vlády se uzákonil ten statut strpení. To znamená, že jakýkoliv ilegální migrant, který přijde, tak není mu uznán azyl, tak může dostat právě tento takzvaný statut strpení, kdy on tu může pobývat v podstatě jak dlouho chce. Tady je jeden zásadní a hlavní problém, čím déle tady takovýto ilegální migranti zůstanou, tím více času oni mají si zajistit ten doživotní pobyt u nás. A to třeba tím, že si tu udělají děti,
které už dostanou české občanství. A tím pádem už je nikdo nikdy nemůže vyhostit. Takže to je jenom jeden z takových případů. Nic, vážení přátelé, Jirko, máme tady 20. hodinu, dáme si 15 minut pauzy a po těch 15, po té čtvrthodince se vrátíme opět k tomuto tématu. Já se těším na vaše, nebo my se těšíme na vaše dotazy, buď to SMS-kou nebo telefonicky. 605 760 791 je číslo na studiový telefon, na který můžete za 15 minut volat. Budeme se na vás těšit ještě jednou. 605 760 791. Takže po přestávce se opět přihlásíme. Takže vážení a milí posluchači, 15 minut nám uteklo jako voda. Já vás opět zdravím u dnešního vysílání studia Berlín Svobodného rádia a zdravím i Jirku Froňka. Jirko, ještě jednou pěkný dobrý večer. Ahoj, hezký večer. Tak a představ si, dostali jsme SMS-ku, tak já ji rovnou přečtu. Dobrý večer, pane Chytro i pane Froňku. Moc vám děkuji za pořad. Dáváte nám velmi cenné informace, které nám umožňují dávat si objektivní obraz o geopolitické situaci. Jen lituji, že se tyto info nedostávají do širšího mediálního prostoru, aby lidé měli dobré vodítko při volbách. Mám dotaz. Prý je v Německu od listopadu připravován lockdown. Pokud ano, jaké kroky to naznačují? Marie. Tak, paní Marie, já děkuji za dotaz. Ten dotaz je teda spíš na mě než na Jirku. Já na něj tedy se pokusím odpovědět. Lockdown se oficiálně nepřipravuje. Spekuluje se pouze o tom, že by měl lockdown platit pro lidi, kteří nejsou očkovaní. A protože je zde krátce před volbami, já se podívám, volby by měly být za týden a něco, když to tak řeknu, tady v Německu, tak si žádná z politických stran nedovolí na plná ústa říct, když vyhrajeme volby nebo se dostaneme do vlády, zavedeme lockdown, protože by se to samozřejmě setkalo s velkým nepochopením. My můžeme pouze předpokládat a pokud vyhraje volby německá SPD, což jsou sociální demokraté, a vypadá to zatím podle posledních průzkumů, že je vyhrají a půjdou do koalice například, což se taktéž předpokládá, se Zelenými a s FDP, což jsou svobodní demokraté, tak je téměř jisté, že ta politika těch lockdownů a těch drastických opatření bude pokračovat. Uvidíme, necháme se překvapit, více budeme vědět, říkám, až na úplném závěru tohoto měsíce, kdy bude po volbách. Ono ještě nějakou dobu bude stejně trvat, než se mezi sebou ty politické strany dohodnou, kdo s kým, jak a tak dále. Takže já nepředpokládám, že by hned v listopadu spadlo Německo do lockdownu. Tady se spíš tlačí na jiné věci, tady se tlačí teďkon hodně na to pravidlo 2G, což znamená buď to uzdravení z covidu a nebo očkování. Mimochodem, už neplatí ani testy, i když si je zaplatíte, tak už vás nemusí na veřejné akce a do restaurací a podobně pouštět s negativním testem. Už teda jenom s tím
očkovacím průkazem, nebo s tím covid pasem lépe řečeno. Ten je zatím tady v Německu buď to tedy v papírové podobě, anebo v podobě těch aplikací do mobilních telefonů, což využívá hodně lidí. A můžu vám říct osobní zkušenost, pokud jste zaznamenali na sociálních sítích kolovalo takové video z Číny, kdy lidi, když šli tuším někam na nákup, tak tam přišli k takovému stojanu, kde byl digitální displej, všichni měli v ruce ty chytrý telefony a v těch měli taky ty covid pasy a oni tam naskenovali nějak ten QR kód a ono je to buď pustilo nebo nepustilo. Tak úplně toto samé zařízení už prosím pěkně mají v berlínské IKEA tady v Lichtenbergu a netýká se to teda celé IKEA, toho obchodního domu, ale mají to tam, když chce někdo do té vnitřní IKEAcké restaurace, tak musí tam mít takovým tím, já nevím, jak se tomu říká, takovou tu frontu musí vystát, přijde k tomu stojanu, tam stojí člověk, který to kontroluje a pěkně poslušné ovečky s mobilními telefony chodí k tomu displeji, skenují tam ty QR kódy a jsou strašně šťastní, že si můžou sundat tu roušku a najíst se. Takže ta progrese tady samozřejmě postupuje, pokračuje ta digitální kontrola, protože to není nic jiného než absolutní totální digitální kontrola podle čínského vzoru, tak ta tady samozřejmě se rozjíždí a já si nedělám moc velké iluze o tom, že by se to po volbách tady v Německu nějak utlumilo, spíše naopak bude se na to tlačit zřejmě a pravděpodobně ještě více. Takže to jen takovej osobní postřeh. Jirko, máš k tomu něco i ty? No tak já si myslím, že nás se to v podstatě jakoby týká taky, protože ten dřevák, teda zpěvák z ministerstva vlastně zdravotnictví, tak v podstatě říkal, že jako pokud dojde teda k nějakému navýšení pacientů s covidem, takže mají připravený jakoby v záloze nějaký instrumenty, aby v podstatě ty neočkovaný mohli držet zkrátka. Jo, takže já si myslím, že oni už mají samozřejmě i scénáři u nás vyrobený, akorát se o něm nemluví. Jo, uvidíme po volbách. Mám za to, že prostě veškerý opatření, které se budou dít, tak se budou dít jenom proti neočkovaným. Ano. Jo, že ano. Opravdu dojde k tomu, že tady budou lidé první, druhý kategorie, možná i třetí, já nevím. A opravdu to bude jakoby asi peklo, podle mě. Tak já nevím, jestli už to tam zavedli, nebo to byl jenom návrh. Každopádně Rakousko je v tomhle taky dost pokrokový. Tam jsem zaznamenal zprávu, že ti, co nejsou na očkovaní, tak snad musí nosit ty tlamokryty a ti, co na očkovaní jsou, tak je nosit nemusí. Což je samozřejmě už velice, řekněme, výstražná situace, protože značkovat vlastně lidi a separovat je ze společnosti je něco, co tady dělali nacisti a ať už to byly žlutý hvězdy nebo růžový trojúhelníky a podobně. A tohle to se mně teda absolutně vůbec nelíbí. Oni totiž v tom Rakousku šli ještě dál. Ty pokud nenastoupíš do práce z důvodu toho, že prostě vyžadujou po tobě očkování, nebo prostě dodržování veškerých těch pravidel, tak v podstatě nemáš nárok na dávky jako sociální. To znamená, jako, že nemáš nárok na podporu v nezaměstnanosti, pokud tu práci odmítneš z důvodu toho, že tam mají tyhle ty opatření. Jo. Aha, aha. Tak to je taky zajímavý. Jo, ale to je dost, jakoby,
bizární, jo, když si vezmeš, že prostě Evropská unie má mít nějakou teda legislativní ochranu nad neočkovanýma, jo, že nesmí být diskriminovaní a tak dále, tak podle mě tohle vymáhat ani nebudou. To nechají prostě běžet. Jo. No, jak říkám, uvidíme. Já doufám, že spousta lidí bude volit právě i podle toho, podle těch zkušeností s tím řízením té takzvané pandemie a rozhodne se volit tak, aby tyhle ty drakonické opatření, diskriminační opatření a nesmyslné opatření už nebyly zaváděny. Vážení posluchači, 605 760 791 je číslo do studia, můžete posílat SMSky a můžete nám i volat, telefon tu máme pro vás zapnutý a připravený samozřejmě. No a když už se bavíme o tomhle tématu, tak ještě by bylo možná dobré zmínit i skutečnost, že opravdu ta pandemie dává obrovský prostor k tomu propouštění těch nedemokratických principů a postupů vůči obyvatelstvu. I když se to pěkně vydává za to, že my vás zachráníme, my vás ochráníme, tak přece jenom je potřeba mít se na pozoru a dělat skutečně rozdíly. Protože například ve Velké Británii, tak tam víme, že Johnson, premiér Johnson nechal vlastně tu ochranu obyvatel na obyvatelích samotných. Jak se to tam bude dále vyvíjet, je otázka do budoucnosti, ale myslím si, že tam se žádná drakonická, a on to i Boris Johnson minulý týden opět a znovu do médií uvedl, že žádná drakonická opatření se ve Velké Británii za jeho vlády už konat prostě nebudou. Nebudou tam lockdowny, nebude se tam nařizovat, co a jak. Jo, a dneska jsem ještě četl jednu skvělou zprávu, a to tu, že Holandsko taktéž ruší, tuším, že od listopadu tam bylo napsáno, veškerá protikovidová opatření. Takže uvidíme, jak se k tomu postaví budoucí česká vláda, jestli půjde opět s těmi německými nesmysly, a nebo jestli tam vyhraje zdravý rozum. No, v té Anglii měli štěstí, že odešli z Evropské unie. To tak si to myslím, rozhodně. Že udělali obrovský krok prostě k návratu do normálu. Ano. Jo, že budou rozhodovat vlastně sami o sobě. Jo, já teda často informace z Evropské unie tak nějak nedostávám, nebo asi jsem málo všímavý, ale prostě nevidím, že by europoslanci nějakým způsobem, řekněme, ventilovali, informovali o tom, co se vůbec té Evropské unie děje. Jo? To je prostě jaký uzavřený kruh, do kterého my nevidíme, jenom sem tam něco vypadne, nějaký drobky. Jo? Ano. A zrovna dneska teda tak jsem našel včerejší příspěvek jednoho europoslance ze Slovenska, konkrétně je to Milan Uhrík, je za politickou stranu Republika, a píše, to je taková aktualitka, jo, že Europarlament včera odhlasoval, ano, jo, jakož včera, že genderové násilí na ženách by mělo být považováno za přeshraniční celoevropský zločin. Ale pozor, problém je zde v definici. Násilí na ženách, což je opět po vzoru Istanbulské úmluvy, definováno jako násilí založené na pohlaví. Ano. Takže zločinem na ženách
by tak měl být i násilí proti transgender mužům. Jasně, nikdo neschvaluje normální násilí proti jakékoliv osobě. To je jasný. To není ale ten problém. Problém je, že tímto způsobem by transgender muži oficiálně legitimizovali sami sebe jako ženy. Jaké jsou následky, které vidíme v zahraničí? Transgender sportovci soutěžící mezi ženami, muži na dámských záchodech, muži v ženských věznicích. Z toho jsem si dělal srandu před několika měsíci, že až propukne vlastně v kriminálech transgender euforie a z kriminálníků se začnou jako vznikat ženy, tak se budou nechávat transportovat do ženských nemocnic. A ejhle, ono v Americe už to takhle jako je. Takže vězenkyně v Americe, v Kalifornii konkrétně, tak třeba vyzbrojili kondomama. To je naprosto neuvěřitelný. Takže svět se obrácí vzhůru nohama. Ano. Jo. A že tohleto vyjádření vlastně se zakládá na pravdě, tak tentokrát tyhle ty liberálové se snaží propašovat tuhle genderovou ideologii do legislativy prostřednictvím článku 83 smlouvy o fungování Evropské unie. Aha. Podle tohoto článku existují určité přeshraniční zločiny, které musí uznávat všechny členské státy. Liberálové nyní chtějí přidat zmíněné násilí založené na pohlaví. To znamená, opět se vracíme na začátek, pokud Evropská unie přijme nařízení, kde bude prostě označen nějaký tenhle ten násilí založené na pohlavích, teda, jo, oni to takhle jako pojmenovali, pokud to označí za zločin, který bude potřeba ve všech členských státech vymáhat, ano. No tak potom v tom případě česká legislativa je úplně k ničemu, protože Evropský parlament tady to teď předal, protože oni to schválili, samozřejmě odhlasovali, tak Evropský parlament to předává Evropské radě a ty o tom budou dále jednat a věřím tomu, že do budoucna to i schválí. Já takže si pak myslím, Jirko, bude docházet promiň, k tomu. Já si jako myslím, že to neschválí, protože Poláci a Maďaři nejsou hloupí. Oni samozřejmě se proti takovýmhle věcem staví. Tam stačí slovo gender a je to jasný. Samozřejmě, pokud se sejde ta Evropská rada, tak stačí, aby jedna z těch zemí s tím nesouhlasila a letí to pod stůl. Já tady vůbec nesázím na český zákonodárce nebo zástupce, já tady sázím na Poláky a na Maďary hlavně. Víš, o co jde? Jo, to už tenkrát si řešil v té Istanbulské úmluvě. Oni tohle to prostě chtějí definovat jako násilí na ženách. Ano. Jo, v závorce, ale přitom to bude prostě násilí založený na nějakým pohlaví. Jo, je to tak. Zase se to snaží prostě schovat, zabalit, jo, prostě do nějakého hezkého obalu a hezky to všem prodat, jo. Tak doufejme, že v tom Evropském parlamentu přece jenom teda zůstává část těch lidí na zemi a udělá něco proti tomu, jo. Protože já jsem mluvil zrovna s jeho asistentem, to je můj kamarád ze Slovenska, a tak jsem se ptal, jestli v té Evropské unii je to opravdu tak špatný, jak si myslíme a jak říkáme. Jo, jestli v tom Evropském parlamentu, že on tam byl, účastnil se a tak dále, jestli opravdu si to třeba nevymyslíme, jo? Člověk má občas pochybnosti, jestli jako to, co si myslí, je správný. Tak on mě poměrně vystřel ze židle, protože on mi řekl, že co jsem si doteďka, jako já myslel, všechno špatný o Evropské unii, ano. Tak ještě nic není proti jakoby realitě, která se tam odehrává. Ano, já jsem tohle... A já mám strach se zeptat. Já mám normálně strach se zeptat, co se v té Evropské unii nebo vůbec v tom Bruselu děje, jo,
O čem já ještě nevím. Jo. Já už jsem měl před lety, před 3 lety, podobnou reakci právě od jedné europoslankyně, která už tam teda není, a říkala: Ježíši Kriste, už abych byla odtamtud pryč, to je něco strašného. Takže já to naprosto samozřejmě chápu, a to, o čem ty jsi mluvil, tak je v podstatě pokus o protlačení Istanbulské úmluvy jiným způsobem. Nebo, no, jiným způsobem, dá se to tak říct. No, zahalí to, jakože dělají něco dobrýho, že jo, prostě ty pitomci, který jim ani nerozumí, jo, nebo prostě ani nepřemýšlí nad tím, co jim předkládají, tak prostě jim to odkejvou, řeknou, jo, násilí na ženách, jo, to by se dělat nemělo, jo, ale absolutně si neuvědomujou, vlastně, co to jakoby pak znamená, jo, že prostě protlačí úplně něco jiného. A pak řeknou, no ale my jsme o tom nevěděli, no, to oni to je právě jako to přesně ono. Schovali, jo, no, co to je za nesmysl, tak buď jsem v práci a musím věnovat pozornost tomu, co dělám. Ano. Jo, nemůžu tam přece sedět a něco odmávávat, jo, a to si myslím, že by se mělo změnit. Česká republika absolutně nemá vůbec žádný páky v Evropské unii. Jirko, máme telefon, tak já ho vezmu. Jo, promiň. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý den, tady Pavel z Jičina. A, dobrý večer. Dobrý den. Já bych chtěl reagovat právě na to, jak tam pan Chytra, především vás teda, přátelé, oba zdravím. Děkujeme. Chtěl bych reagovat právě na to, že tady je problém ten, že ta starší generace, jako kolem voleb, jo, že si ty lidi už rozhodnou, co, že zvítězí zdravý selský rozum, ale ono to je problematicky, protože obzvláště ta starší generace, ta si buď s internetem neví radě, nebo ho nemá, nebo ho neposlouchá, a jsou to zdrtivý části konzumenti českých mainstreamových médií, a to je teda naprostá havárie. Ano. Já uželením teda pozoruju, že i spousta mých nejlepších přátel, já nevím, co jsem jim i rozeslal mailů varovných před očkováním a dali se očkovat. Tady prostě strašlivě chybí informovanost. Jako děsí mě to a mám opravdu strach z ty budoucnosti. Moc vás, přátelé, oba ještě jednou zdravím, přeju pevný zdraví a budu poslouchat rádio. Děkujeme moc krát za zavolání. Tak ono v podstatě problémem každý doby, kde se, řekněme, demokratický politický systém zvrtává v ten nedemokratický, tak největší zbraní v podstatě propaganda. Jo, tohle to věděli nacisti, tohle to věděli i další, a propaganda je obrovská síla, a když si k té propagandě přidáme šíření strachu a paniky, tak potom v podstatě proti tomu se strašně těžce kontruje a strašně těžce bojuje. A tady není, nebo já teda aspoň necítím nějakou zášť, nebo necítím nějakou zlobu na ty lidi, kteří té propagandě propadají, kteří prostě nejsou ani třeba schopni, ať už z jakýchkoliv důvodů, se podívat i na jiné argumenty. Ale zlobím se na ty, kteří tuto propagandu záměrně šíří a v podstatě potlačují i ta fakta té protistrany. Takže z toho důvodu bohužel je to tak, jak to je, a jak říkám, uvidíme, co bude po volbách, jak se kdo dostane, v jaký zemi. Já srovnávám vždycky Německo a Českou republiku do vlády a jakým směrem se to bude posouvat prostě dál. No. Jinak ještě jednu věc, já teď trošku odbočím, když jsme u toho Německa a u té České republiky.
já se fakt musím smát, nezlobte se na mě, ale já jsem teďkon zaznamenal zprávu o tom, že byl nějak uzákoněný ten, když auto objíždí na silnici cyklistu, tak musí 1,5 metru, jo, toho cyklistu objet. A já jsem se strašně chlámal, protože tohle je opět typická diletantnost českých politiků. Já nevím, kdo to protlačil a prosadil, ale to je takovej diletantismus, že je to až do nebe volající, hraničící teda s naprostou tupostí. Tenhle ten rozestup 1,5 metru je totiž zavedený v Německu. A já jsem se to učil ještě před nějakýma zhruba ještě 3 měsícema v autoškole, že pozor, když na silnici potkáš cyklistu a nejede zrovna v té svojí cyklostezce, tak ho musíš objet a musí tam být ten rozestup 1,5 metru. No a tady v Německu to samozřejmě není moc problematický, protože německé silnice jsou mnohem širší než ty české. A to nějaký soudruh, který tohleto zase protlačil, tak vůbec nepřemýšlel nad tím, jaký ty silnice vlastně u nás v České republice máme. Jsou opravdu mnohem užší a ten rozestup toho, nebo odstup toho 1,5 metru je v podstatě na, řekl bych, mnoha místech, nebo možná i většině místech prostě neproveditelný. Já si to nedokážu v praxi moc představit, ale jak říkám, mně tohleto přijde až absurdně směšný a hlavně mi přijde směšný to, že zase se něco přebralo z Německa. Já nechápu, proč čeští politici musí furt kopírovat tyhle ty věci z Německa, ale dobře, ať je kopírujou, ale pro boha, ať je uspůsobujou teda nějakým způsobem na český poměry. A když to prostě nejde z technických důvodů v tomto případě, tak to prostě ani nenavrhnu. Jo, takže opět politický diletantismus non plus ultra. Takže to je jenom pro takovou zajímavost. No. Jirko, co ty na to říkáš? No, já si myslím, že jsme myšlenkově propojený, protože já mám úplně stejný názor, je to naprosto jasný, je to typická ukázka prostě hlouposti zákonodárce, který si myslí, že papír snese všechno a aby se ukázal, že je platný, že opravdu ty nějaký návrhy tam podává, tak je schopný si prostě udělat CTRL-CTRL-V z nějakého zákonu, byť třeba konkrétně z Německa nebo z jakýkoliv jiný země, prostě není schopnej nic vyfantazírovat nebo vymyslet sám, tak prostě natvrdo nakopíruje prostě nějaký zákon, který ukládá nějaký povinnosti, byť v tomto případě teda řidičům, jo, který nelze splnit prostě. Nelze. Úplně stejný viz třeba stavební zákon. Jo? Ukládá podmínku, že mezi rodinnýma domama musí být 7 metrů, mezi chatama, rekreačníma objektama 10 metrů. Jo? A naštěstí teda lze z toho udělit výjimku, ta se samozřejmě platí, jo? Akorát, že zase. Jo? Prostě jsou pozemky, které jsou prostě nějaký nudle, a nelze tenhle rozestup nikdy prostě splnit, jo, tak tohle je to samý, prostě jsou tady silnice, na kterých prostě tohle to není uspůsobený a když už teda nějaký tyhle ty podmínky chci diktovat, tak musím nejdřív k tomu přizpůsobit i ten provoz, že jo, jo, takže ano. Tady se opravdu děje, že nejdřív prostě očekávám nějaký výsledek a vůbec nemám přípravu k němu, jo? To je prostě nesmysl, nelze. Tak a paní Marie nám poslala teďkon ještě, nebo nám, spíš tobě, poslala ještě jednu zprávu, jednu SMSku, tak já ji přečtu. Pane Froňku, o výstupech z jednání Evropského parlamentu nás informuje
doktor David z SPD, frakce ID. Jeho informace zapadají do hodnocení, které vám dal asistent pana Uhríka. Proto také říká, že EU je nereformovatelná. A to upozorňuje, že sám je schopen vnímat jen část a i to stačí. Marie. Tak. Jo, tak to jsem velice rád, že tak to informuje. Já jsem to myslel jako globálně, jo, že prostě jakoby, když bych měl čerpat teda informace z mainstreamu, jo, nikoliv teda z alternativních médií, tak nevím vůbec nic. Ano. Jo, prostě v mainstreamu jsem se nedozvěděl o tom, že by Evropský parlament schvaloval nějakou takovouhle věc, že jo? Jo, proto jsem jakoby o tom hovořil. Nechtěl jsem teda samozřejmě se dotknout europoslanců za SPD. Já si myslím, jo, že paní Marie to tak ani nemyslá. Tak máme tady další telefonický hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Jana z Moravy, já už jsem vám volala někdy. A musím vám říct, že opravdu tady nad tím rozum stojí. Co toto se tady děje? To je nemožný, teď jsem slyšela zase, že jak byl teďka ten zákon, jak jste o tím mluvil, jako o těch dětech, jako o těch, že budou prostě z toho, já to neumím tak mluvit, ale že prostě budou, že tam odsouhlasili i SPD a vůbec to nebylo propracovaný, takový paskvil dali do Senátu. Tak se zvědavá, jestli toto vyjde a vůbec, když si zamyslíte nad tím parlamentu a v té vládě ve všetkým, co oni tam všechno odsouhlasí, jo, vůbec nepřemýšlí, jo, to prostě tak nad tím rozum stojí. A lidi řeknou, obyčejní lidi, oni se o politiku nezajímají. No pak tam navolí o takové pitomcu, Vondru třeba, který už dávno byl a takový ano. Sami. No, to je strašný. To opravdu člověkovi nad tím rozum stojí. Je to tak. To se děje. Ano. Je to tak. Tak zdravím vás, moc vám za všechno děkuju. Poslouchám vás pořád, abych měla trochu přehled. No, že jestli to pomůže, říkám, člověk udělá všechno první, poslední, no, aby ten svět trochu byl. Tak, to je strašný. Určitě. Tak my se no, snažíme. Tak se mějte moc hezky a děkuji. Taky, děkujeme moc za zavolání. Pěkný večer. Tak, to byl jeden moc příjemný telefonát. Paní posluchačka měla na mysli samozřejmě ten zákon, o kterém jsem mluvil minulý týden s Vladimírem při společném vysílání. Byla to ta novela zákona o sociálně právní ochraně dětí. Ano, je to naprosto příšerný paskvil. Oni ty poslanci, co se týče alespoň SPD, ale i z jiných stran se mi dostali taková zpětná vazba, že ono je konec totiž to volebního období. A ti poslanci, oni jsou samozřejmě zavalení nejenom těmi novými návrhami a podobně, ale i předvolebními kampaněmi. Takže ten tlak je tam na ně enormní. Já je nechci omlouvat v žádném případě, ale tohle to jsou akce zejména těch politických neziskovek, kteří se přes svoje spřátelený a spřáhnutý poslance a politiky snaží na poslední chvíli právě v těchto slabých chvílích prosadit svoje vlastně zákony pro svůj vlastní zájem. A tady u tohohle z toho zákona tenhle ten procházel třemi čteními. A v tom prvním čtení právě, kdy se o něm nejvíce diskutovalo a nejvíc byl probíraný, tak tam ty věci, o kterých my jsme s Vladimírem minulej pátek hovořili, tak tam nebyly. Ty si tam potom protlačili samozřejmě Piráti, protlačila si je tam ta, jak ona se jmenuje, Pekarová, Adamová Pekarová, tato paní, s velmi zvláštním, řekněme, uvažováním. A samozřejmě největší roli tam sehrál pan poslanec Juchelka, bohužel, protože pan Juchelka byl do té doby velký bojovník právě na opačné straně, i když je s ANO, tak ten se nechal zřejmě zlákat pěknýma řečičkama těch zástupkyň těch
účelových neziskovek, které si tam účelově tohleto svinstvo nechali doplnit a hold to těm poslancům bohužel uniklo. Ten zájem, a Jirka o tom právě mluvil, tam byl totiž to prvotně ten zájem navýšit zejména peníze. O tom se mluvilo nejvíc. Navýšit peníze těm přechodným pěstounům tak, aby za prvý byli motivovaní a za druhý, aby ty děti skutečně nekončily v té ústavní péči. Což samo o sobě je samozřejmě v pořádku. To ale za jakých podmínek nebo na jaký úkor vlastně toto bylo schváleno a uzákoněno, tak, nebo ne uzákoněno, ale schváleno, protože ten proces ještě není u konce, tak to je bohužel katastrofa. Já se tady ani tak nezlobím v tomhletom případě na poslance, protože my máme dvě komory parlamentu, doufám, že to říkám správně. Parlament a senát. O těchto z těch změnách opravdu vědělo málo těch poslanců. Možná, že o tom nevěděl fakt nikdo. Já nevím, nechci se nikoho zastávat, ale říkám, nechci ani na nikoho, jak se říká, plivat špínu. Ale věděli o tom úplně všichni senátoři. Protože my jsme jim to posílali, nejenom my, posílali jim to i odborníci, posílali i OSPOD a dokonce i samotný neziskový organizace, některý, takže oni o tom moc dobře věděli. A přesto, že ten zákon je tak špatný, který si protiřečí i s dalšíma zákonama, prostě je to neskutečný paskvil, tak přesto pro něj většina těch senátorů tu ruku zvedla. A tady už já říkám, že tohleto je prostě absolutní selhání většiny těch senátorů. A bohužel prostě je to na poslední chvíli. A ještě, abych to jenom doplnil, tak ještě tam leží jeden takovej zajímavý zákon. Je to zákon, ten teda leží v parlamentu a je to zákon je to transplantační zákon. A tam zase se tak takovým nenápadným způsobem vloudila věta, že by teda buňky a lidské buňky a lidská tkáň, že by teda měla být v podstatě vykupována od těch lidí. Mělo by se z toho stát, řekněme, zboží. Což je naprosto něco nebezpečného, protože dárcovství, pokud je dárcovstvím, tak nemá být podmíněno finanční pobídkou. Samozřejmě, že lidé dostávají za určité zákroky peníze, ale to není odměna, to jsou peníze, které pokrývají jejich, řekněme, výlohy a tak dále. Ale dobrá zpráva je ta, že tento zákon se už možná nestihne projednat. Tak máme další telefon, můžu ho Jirko přijmout? Nebo chceš k tomu něco říct? Určitě, v pohodě. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer všem, zdravím všechny posluchače. Dobrý večer. Pane Chytro. No. Dobrý večer, ještě jednou. Měl bych takovou otázku ohledně toho zdražování benzínu. To je věc. V Německu, jak to berou ti Němci provovat, to přece není možné, to nemůže volit nikdo přece takové lidi. No, já vám na to odpovím hned a velice krátce. Ono to zdražování benzínu, on má totiž to stát benzín tady v Německu od příštího roku litr přes 2 eura, to znamená přes 50 korun. A když to přepočítáme na český peníze. A tohleto ale není primárně chyba zelených, ale tohleto to je chyba GROKO, takzvaný velký koalice,
To je koalice sociálních demokratů a CDU-CSU, která tuším už v roce 2017 podepsala právě v rámci toho Green Dealu nějaký zákon, na základě kterého oni musí, protože je to zákonem daný, oni musí tohleto zdražení provést. Jo? Tam se jedná o ty emise CO2 a podobný nesmysly. Takže tohleto to už je dávno daný. A teďkom proč se proti tomu ty lidi nezvednou? Protože o tom nikdo před volbami nemluvil a nemluví. Vyšla o tom jenom jedna jediná zpráva a tu otisknul německý Bild. Jinak tohleto si nedovolí žádná politická strana veřejně rozebírat. Přitom by to mělo být jedno ze zásadních témat. Takže proto jsou Němci zatím v klidu, protože se to prostě nikde moc veřejně nepropírá a hlavně se to neprobírá vůbec politicky. Takže oni to mají někde už ujasněný ano. A je prostě přes to vlak nejede ano, a bude to po novém roku takhle zdražené. Ano, jako všechno. Ano, během roku 2022 k tomuhle tomu zdražení dojde, protože jak jsem říkal, je to uzákoněný, je to daný zákonem a k tomu zdražení prostě dojít musí. Leda, že by ten zákon zase změnili, ale to je otázka. No, to je otázka taková asi, že občané České republiky by měli konečně už chápat, že odchod z Evropské unie je nevyzpytatelný. Musí se to udělat. Ano. Protože jako dobře, dejme tomu, že ten Němec, jo, dejme tomu, že on si tam, já nevím, dejme tomu jeho plat, já nevím, jaký je teďka momentálně průměrný plat, ale odhaduju to na 3,5 až 4 tisíce euro. Nemělím se. Myslím, že je to 3600, no. No. Takže pro něho ještě by se dalo říct s odřenýma ušima. Ano. By to bylo asi ještě nějak přístupné, ale co tady? Tady padnou v první řadě dopravci, malí dopravci tady padnou. Pomalí se ekonomika a bude... A šíleně se všecko zdraží. Šíleně, no. No, já nevím, já si myslím, že by měli prozřít všichni občané České republiky a měli by začít volit SPD. Jo. Nebo Volný blok, jo, třeba. Jo, ale já nefandím Volnému bloku, jo, já fandím SPD, jo, a já si myslím, že ať už je tam ten člověk jakýkoliv v tom SPD, ale zajímá mě jejich předvolební program, ano. Který je naprosto daný, jo, a já si myslím, že každý člověk, který si přečte ten předvolební program, mu musí být úplně všechno jasné. Ten pán, co vám volal do studia ohledně, že ta starší generace nemůže se orientovat na tom internetu, čili s počítačem, to je obrovská smůla. No, měly by se dělat nějaké osvěty nebo něco, že prostě ty lidi zavádět do toho systému, jo, aby pochopili, no ale já si myslím, že už na to je docela pozdě. Ano. Jo, takže... No, uvidíme. No. Dobrý, já se omlouvám, ale budeme muset končit, protože já musím za dvě minutky předat vysílání, ale i tak děkuju mockrát za váš telefonát a za váš dotaz, protože ten byl opravdu zásadní a důležitý. A budu přát hodně štěstí v těch volbách. Já doufám, že SPD taky nějak výrazně posílí a dostane dost voličských hlasů, protože já jinou politickou stranu prostě nevidím, že by měla nějakou, řekněme, šanci nebo že by mohla něco změnit. Já to tak vidím asi stejně jako vy, jo, takže si budeme o tom namlouvat, je to jasný naprosto, jo, kdo volí SPD, je jasné, že volí cestu normálního člověka. Dobře, takže Dobrý. Já už to ukončím, pane Hydro, s váma se loučím, s všema ve studiu, děkujem. Jo, a přeji zbytek příjemného večera. Taky. Děkujeme, naschledanou. Tak a my máme posledních 50 sekund, já se moc omlouvám, Jirko, tak dám poslední slovo tobě. Nestíhám. No rozhodně, Senát
prostě rozpustit, zrušit, zlikvidovat. Horní komora prostě parlamentu je absolutně k ničemu a všechno to byl prostě další důkaz k tomu, aby senát prostě zanikl. Jo, z Evropské unie taky budeme muset pryč, protože to zdražování se bude týkat i nás jako České republiky. Ano. My jsme ze 40% na energiích závislí na fosilních zdrojích, to už znamená třeba na uhlí. Jo? Ano. Takže absolutně cesta prostě nesmysl. Green Deal prostě pro nás je likvidační. Lidi prostě budou platit o 50% víc na všech energiích. Konec. Jo? Tak. A my taky prostě končíme posledních 5 sekund. No. Dobrý. Tak jo, tak díky, hezký večer. Jirko.